Předpovědi meteorologů se bohužel naplňují. Mrzne až praští. Rekordní mráz byl hned na 105 místech. Na Kvildě naměřili dnes nad ránem dokonce minus 38 stupňů Celsia. Objevily se tak další problémy na kolejích. Zamrzla už i nafta v autech. Co bude dál? Kam až bude rtuť teploměru klesat? Dozvíte se to ve zprávách. A uprchlý podnikatel Tomáš Pitr by se mohl už brzy procházet mezi námi. Po případném vydání ze Švýcarska není vyloučené, že by mohl být na svobodě. Ptáte se, jak je to možné? Ptali jsme se také a vy se nebudete stačit divit. Začínáme v 18.55 a těší se na vás Sandra s Romanem. Co uděláte? Vaše jméno? Jsem Fletcher. A o čem teď píšete? O vraždě. V minulém nebo budoucím čase? Judy? Prý, že viděli někoho padat z vlaku. Jedno je jisté. Já myslím, že byla unesena. Jessica, tomu vždy přijde na kloub. Zapomeňte na ni, než zmizíte i vy sama. To je vražda napsala. Co tady dělat? Premiéra dnes ve 20 hodin na Prima Family. Opravdový talent se nesmí promrhat. Může hrát Santy profesionálně. Já věřím, že může. Prober se. Je to blbost. Ale jen talent k úspěchu nestačí. Jen mu dejte šanci. Teprve tváří v tvář těm nejlepší. Myslíte, že si ji zasloužíte? Vím, že se z talentu stane opravdový hráč. Mexická vlna. V neděli ve 22.20 na Prima Family. Zamašek, to se mi zdá. Jsi se zbláznil? Okamžitě přestan! Dá si mu kliniku. Tak se nediv, až ji zničí. Jeho holka odrodila. Vzali do nemocnice, uspali a udělali potrat. Lence! Pane primářnec. Cesty domů. V pondělí ve 20 hodin na Prima Family. Největší světové klání. Aréna národů. Přijelo sem 8 různých národů. Fanděte našemu týmu. Aleš Valenta a Aleš Háma budou s námi. Super. Máme to doma. Muze adrenalinu a legrace. Bavte se s celou rodinou. Vítězí. Aréna národů. Už v sobotu 11. února na Prima Family. Vražda za oponou. Nejzábavnější muzikálová detektivní komedie všech dob ve hvězdném obsazení. Slovy kritiky, proplatě dobrá show, kterou prostě musíte vidět. Vražda za oponou právě teď v hudebním divadle Karlín. Yamato, The Drummers of Japan. Strhující, zábavná a exotická mega show japonských bubeníků opět na turné. Tentokrát se zbrusu novým představením. Yamato, The Drummers of Japan. Les Misérables, bídníci, nejslavnější světový muzikál všech dob, živý orchestr, hvězdné obsazení, divadlo Goya Music Hall na pražském výstavišti. Legendární bídníci jsou tady. Love me tender. Zácpa mne vždy obtěžovala, nyní se svěřuji Gutalaxu. Zácpa zmizela a já jsem opět v pohodě. Gutalax je účinné a šetrné projímadlo. Působí cíleně pouze v tlustém střevě. Mohu si ho dávkovat dle svých potřeb, k dostání v kapkách i tabletách. Gutalax. Spolehlivě a šetrně. Z mořské vody bohaté na cenné minerály jsme vytvořili speciální 100% přírodní nosní sprej Quix. Účinně a bezpečně uvolňuje ucpaný nos při nachlazení, chřipce nebo alergii. Quix čistí, zvlhčuje sliznici a uvolňuje ucpaný nos u dospělých a dětí od 6 měsíců. Quix pro celou rodinu. Vyzkoušejte Quix. 100% přírodní sílu oceánu v nosním spreji. Je čas na příjemné chvíle bez pálení žáhy. Sponzorem programu je Loseprazol. Lék, který pomáhá hasit pálení žáhy. Hey.
Mráz v Česku zesílil, teplotní rekordy padly na 105 místech. Uprchlý podnikatel Tomáš Pitr má šanci, že by po návratu mohl být na svobodě. Maďarské aerolinky Malév končí, na letištích zůstaly tisíce cestujících. Dobrý večer, páteční zprávy s datem 3. února právě začínají. Vítají vás Roman Fojta a Sandra Parmová. Příjemný večer. Krmi zprávy začínají už za 2 minutky. Hezký večer. Dobrý večer. Prosím, madame Dacia Dusterkůl s klimatizací je vaše. Děkuji vám za bonus. Ale ne, klimatizace je v ceně. To je od vás milé. To ne, já... Nemusíte být tak nesmírný. Oh, ne, já... Jsem ale... Karolina. Jsem Pavel, totiž Petr. Nová Dacia Dusterkůl dostane i vás. Stylovým designem, výbavou včetně klimatizace, výkonem 4x4, servisními prohlídkami a zárukou až na 5 let. Dacia Dusterkůl již od 249 900 korun. Dacia, skupina Renault. Právě teď někdo nemá svůj den. Právě teď se možná někomu úplně změnil život. Právě teď někdo nemá vše pod kontrolou. Právě teď bude mít někdo dlouho o čem vyprávět. Právě teď někdo staví svůj sen. A právě teď někdo nesnáší svého souseda. Právě teď jsme tady pro vás. Wüstenrot. Přijde vod. Jen od zítřka do vyprodání na vás čeká báječná nabídka v IKEA. Pléd Irma jen za 9 korun. Dámy a pánové, když vás zaskočí bálení v krku, zánět a nepříjemná bolest, pomůže vám jednoduché kouzlo. Lary. Když vás nebo vaše děti zaskočí bolest v krku, zánět nebo pálení, nespoléhejte na zázraky. Víš, co by nám pomohlo? Kouzlo? Ale holky, s bolestí v krku si rychle poradí Tantum Verde. Pastilky a sprej Forte, které skutečně léčí. Tantum Verde. Žádná kouzla. Policie v Ústí nad Labem hledá muže, který měl znásilnit nezletilou dívku. Pomůžete? Výbuch plynu v Praze. Byt vyletěl do povětří. A Krimi Plus. Našli jsme klíčového svědka, který ví, kde se skrývá Václav Hlinovský. Zve do fascinujícího světa chutí. Nová bohatá Prima Pauza tě příjemně zasytí a podmaní si tě výraznou chutí lesního. Zkus ji. Knor bohatá Prima Pauza. Přesně to potřebuji. A nyní absolutní premiéra. Knor bohatá Prima Pauza. Sýrová se špenátovými nudlemi. Máte kašel? Špatně se vám odkašlává? Důvodem je hlen. Hustý, odporný hlen, kterého se těžko zbavujete. Proto se vám těžko dýchá. Pomůže vám Mukosolvan. Mukosolvan účinně proniká do plicní tkáně, kde rozředí váš hlen a vy ho snáze vykašlete. Uleví se vám a bude se vám i lépe dýchat. S novým přípravkem Mukosolvan Long Effect vám stačí 1 tobolka denně. Obsahuje více než 1000 mikrogranulí, které působí po dobu 24 hodin. Mukosolvan vás zbaví kašle. Našli jsme klíčového svědka v kauze Václava Hlinovského, muže, po kterém policisté stříleli na Strakonické ulici. Prozradila tato žena, kde se hledaný recidivista skrývá.